zase single kanoisti, dynamíci na kilometr. Na třetím místě ze Slovenska přijel Stolárik Peter. Gratuluju. Na druhém místě Nymburka Tettinger Peter. Gratuluju. A první, ale opravdu první, že nikdo před ním už nebyl, doktor Tomáš ze Sezemi. Gratuluju. Máme 120 metrů před cílem, druhou mezi jízdu Žaček na 500 metrů. Postupují první tři do finále. Single kajakáři.